když půjdu úplně na kraj, tak to přeletím. Podle mě snad ani nejde. Jo! Počkej, já jsem včera řekl, že první obrazovky ve věži jsou nejvíc easy. To znamená, že teď pro mě budou nejvíc hard, ale jakmile je dám, tak ty obrazovky budou nejvíc easy. Kam, proč tenhle line-up je tak hard doslova? O, dobrý. Kam, proč bych si dal pauzu? Když si dám pauzu, tak mě to... Tak to ztratím z ruky, bude to ještě horší. Já nevím, pak se jsem nějaký smazal, některý jsem dal soukromý. Proč? Chceš napsat Banetovi? A nějaké poslaty z... Něco s mámou, Firxy. Ještě na to má to tam. Drž p***u. Já jsem to neřekl, ale pak se lidi v tu dobu to říkal všichni na Twitchi. Já jsem se inspiroval, že jo. Kámo, ale dost s tímto jumpem. Já čokuju tuhle lokaci, to znamená, že vám čotnu věž teďka. No joke. Ježiš, to jsem vážně čoknul. Kamo, Kamile, drž p***u, hard. Trosko, Michael, nezajímáš se tu. P***u. Už odejď do p***e. Kam tam na jump je tak těžký, ty p***a. Kauza to má total. Čau, Malko. Ježiš, dobrý, hej. Čau, Martina. Dobrý, já končím, lidi, vypijám stream.
Co máš pak saj? Držte p***, ok, full focus. Focus. Proč nedělá... Proč nedělá tento jump? To je taký problém. Ne, písky. Med, nebo co to je. Full focus. OK. Takže ten těžký jump jsem přeletěl teďka, OK. Přeletěl, OK, OK. Ježiš, vážně přeletím. Ježiš. To je totální rakovina, proč jsem jako nezachytím, to je... Proč ta věš? Tak těžké. Skoč. Frikce. Co? No, čo? OK. Kamo, zkusím tohle to navídat, co? Přepal, přepal, přepal. OK, nemá? Z jaký strany ho mám skočit, ten skok? Uf.
včera nám z jakých stran ho mám skočit prostě. Já ho pojebu ležit znova, to je tak těžký skok tohle. Jakoby ten, když půjdu úplně na kraj, tak to přeletím, protože to je strašně hard. To podle mě snad ani nejde. Jo! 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 Konec!